Naším dalším hostem je pan profesor Tomáš Radil. Přiznat, pane profesore, já jsem vás viděl na DVTV televizi, kde jste mluvil o nenávisti a ohromně mě to zaujalo, protože vy jste jaksi profesor neurofyziologie, říkám to správně? No, velmi, velmi správně. A člen Akademie věd? No, pracovník Akademie věd. Čili od vás, jaksi, když vy mluvíte o nenávisti, tak mě to zaujalo, ten rozhovor, tak jsem si říkal, že by bylo škoda, abyste ho dělali jenom tam, protože vy se vlastně tím problémem celý život zaobíráte, že jo? No tak bohužel musím. Musíte taky s ohledem na vlastní historii? Jo, protože nedělám to pro vlastní plezír. To bych si vybral něco lepšího. Něco lepšího. Asi bychom měli říct, že ten váš začátek byl poměrně strašlivý, že jste byl asi ve 13 letech v Osvětimi? Ve 14. Ve 14? No 13 a půl jsem tam přišel. 13 a půl. V té hruze jste měl štěstí, že vlastně nakonec vás vybrali někam na práci, že jo, že jste odešel zase s Osvětimi. No, vybrali mě na práci a vykládal jsem brambory. Rou strava. Rou stravu jste měl. Jenom, že brambory nejsou nejhodnější, jsou jedovaté. Jo. No, syrové. Syrové. Takže jsme umírali hlady, vykládaje brambory. Strašný. A tam byl kápo, říkalo se mu Sigi. Aha. A on se totálně stotožnil s nacistickou ideologií a se vším. A jenom když byl v práci, když byl v tom baraku, kde bydlel, tak byl normální. Aha. A ten taky byl zapojen do té bramborové akce, protože on nás hlídal, jestli dost rychle běháme. To byly takový bedny dřevěný, dva držáky. A naložili tam brambory, my jsme a ukládali na zimu. A už té zimy, bohužel, už se nedočkali. Pomohli jsme polskému místnímu obyvatelstvu. Hmm. Ale ten Sigi nádherně uměl házet brambory, ale vybíral velké brambory, asi jako pěst nebo větší. A když někdo se trochu ulejval nebo se jenom zastavil, tak házel a strefoval se. Jo. Byl takový dálkový střelec, ale brambory. Bramborovej. Bramborovej střelec. A tím vás jako trestal? No, tak neustále, kromě brambor, jsme se museli zabývat tím, že jsme pořád koukali, kde on je. Ano, samozřejmě. I s bramborou. I s bramborou. Ale vy už jste byl vybraný do plynu přece. No, byl jsem vybraný, ano, ale nakonec jsem tam nešel. Já vím. Ne, ale to... Já vím, ale... Ne, ale já vám řeknu, proč. No, prostě jdeme, pochodujeme. Předtím jsme byli dva dny zavřený. No, tak to je zase jiná story. Ale už pochodujeme, prší. SS nás provází. Jeden takový menší SSák vpadlé oči, pořád na mě kouká. A já se koukám na něj, do očí. A to nikdy člověk neudělá, pokud není už napůl mrtvý. Až tím tu agresivitu toho člověka přivolá váš tím, že se mu díváš do očí. Ano. A já se na něj dívám a neucuknu, když pochodujeme. Jo. Měl na sobě takový zelenohnědý gumový plášť, ten člověk. A já se na něj dívám a on si otočí se hlavu a dívá se jinam. To bylo jako vítězství. Ano. Jako vítězství. No ale od toho vítězství ještě člověk by nepřežil, jo? Ale
potkal nás jeden lékař, jel na kole a viděl, že jsou ještě takový ty silní hoši tam, například já, jo. A ty lidi by ještě mohli něco udělat po říši. Jo, to je pravda. No tak on nemohl se na to dívat, že tak říše bude ochuzená. O pracovní sílu. O pracovní sílu. A z nějakých důvodů mě vybral. Mm-hmm. 30 lidí asi ze 600. To vás vedlo k tomu věnovat se nenávisti jako fenoménu? No tak samozřejmě to je jenom jedna z věcí. Jedna z věcí. Protože je to strašně důležitá záležitost. Tak zaprvé, nenávist to není nějaký přechodný, jaksi mravní kolaps, že za chvíli se polepšíme tím, že nám někdo bude něco kázat nebo něco poučovat a potom nebudeme nenávidět. Ano, necháme toho. Necháme toho, protože náš předek už nenáviděl taky a před pár miliony let a to s tím už asi těžko dneska už něco uděláme. Takže nenávist je součást, je zděděný program mozku i lidského. Jsou určité oblasti, které přitom hrají roli. To se dá zkoumat. Například jeden pokus vypadá tak, že člověk leží v nějakém aparátu, který prostě dělá, mapuje ten mozek. Jo? No a ukazují se mu různé fotografie. Takový, který nenávidí, to asi museli snadný, příjemný úkol. Jo. Koho nenávidíte nejhůř. Jo? Jo. Žádného příbuzného asi. To, jak ne. No a potom příjemné věci. A přitom se mapuje reakce toho mozku. A přitom se mapuje toho mozku a úplně jiné oblasti hrají roli. Aha. Když kouká na tu odpornou tvář, kterou nenávidí. A když? Když naopak tu příjemnou tvář, kterou nenávidí. No a kdyby se zkoušel ten člověk, koho nenávidí, a kdo je mu která dáma se mu líbí, tak se to dá prakticky použít. Použít ten přístroj. No. Ale řekněte, ono se často mluví o tom, proč se ty vězni tak nechali, že nebyli vzpoury, oni byli tedy vzpoury, ale málo. Ale je to otázka, kterou se čím dá častěji, je to vzdálený, tak se ptají lidi, proč se nevzbouřili, když jich tam bylo tolik těch vězňů. Ano, ale vlastně je to tak, že ta možnost nebyla žádná. No. Teda, když byla, tak to mělo smysl, ale když nebyla, tak to nemělo smysl. Byla čistá. A já řeknu proč. Z těch důvodů, že každý má nějakou pravděpodobnost, že přežije. Mm-hmm. Kdyby ty vězňové jenom proto, aby si sami něco pro sebe dokazovali, zaútočili na nějakou skupinu SS-áků, kterých tam bylo vždycky málo. Ano. Takže roztrhat je fyzicky na několik kusů, to 10 SS-áků, když tam bylo 1000 vězňů, to by nebyl problém. Ale co se stane v tomto případě? Těch 1000 lidí má určitou pravděpodobnost minimální, ale řekneme, že 10 jich asi přežije. Mm-hmm. Jo? 10 jich přežije, ale když takhle se postaví a roztrhají těch 10 SS-áků, tak oni zabijou všecky, i ty, co měli šanci přežít. No. Takže ta pravděpodobnost se sníží. Pravděpodobnost byla taková, že vlastně na beton sami sebe zničí a najít jiného SS-áka to nebyl problém. V posledních 3 letech války, to znamená, kdy Němci už to, nacisté už prohrávali, tak byli schopni dát dohromady zvláštní oddíly SS 1 milion mužů. Těch vybraných, Waffen-SS, nejlépe cvičených a tak dále. Takže udělat povstání a umřít, to je nesmysl. Ale ta podstata, co já chci říct, ta podstata spočívá v tom, že nejvíc
vězňů zachránili ty vězňové sami. Hmm. A řekněte mě, pane profesore, je na to teda nějaký způsob, když se buduje taková nenávist, nebo vzniká, vzniká manipulací nějakou, ať už jakoukoliv. Je na to něco, jak tomu bránit, nebo jak ta společnost by měla, jaký by měla mít obranný způsob? Jo. To, co není a už měla být i po válce druhé, je rekonciliace. To, co se odehrálo v Jižní Africe. Prostě hlavní věc je, že když máme tu protinenávist, o které jsme teď mluvili, a když to vyhraje ta strana, která je reprezentuje tu protinenávist, tak jednu věc nesmí dělat. Nesmí odplácet. Nesmí se mstít. Máte dneska pocit nebo obavy, že něco takového se může přihodit? Velké obavy. Samozřejmě, že má obavy. To, co vidíme, to je jiný jev a to je sociální jev, který vlastně způsobuje, že každý je nešťastný. Jo? Zoufalství je to správné slovo. Zoufalství. Sociální zoufalství. To znamená, že vlastně nikdo není spokojen. Aha. Každý chce něco jiného, než čeho se mu dostane. On neví, co má dělat. A takových lidí máš milion, máte milion nebo 100 000 lidí, nevědí. Takže vlastně ta různorodost, ta diverzita těch lidí mezi sebou, která vlastně reprezentuje obrovskou spoustu informací, ta se ztrácí. Vlastně pokračuje to tak, že ten člověk neschloupne, je stejně inteligentní, jaký byl. On rozumí různým věcem, nezapomene ty věci, ale nepoužívá to. Aha. Nepoužívá to, je zoufalý a všichni začínají dělat totéž. Zbalí se, putují do Německa, posadí děti do gumového člunu a když už do toho nastupují, tak přece každý ví, že se to možná převrátí. A dost často záleží jeho život na tom, jestli budou malý nebo velký vlny. No tak přece normální člověk nebude se tato riskovat. Tak dá se předpokládat, že se stane nějaký neštěstí. No ale to zoufalství má takovou povahu, že vede lid, každý fašismus začíná zoufalstvím, ale těch příštích fašistů, protože ty jsou jako v Německu. Proč se přidali k Hitlerovi? Protože je porazil Versajský mír, ekonomika nefuká, ponížení, všecko špatný. No, údajně to zavinili Židé, ale ty vždycky zavinili všechno. Tohle sezení zavinili. Jo. Židé dva. Ano.